Chystáte se letos pořídit si nějaké rybářské vybavení, jako jsou pruty a nástrahy? Přijďte za námi 25. května na přívlačovou exibici na parádně zarybněný jezera Pohan a Katlov, kde si budete moct vyzkoušet vybavení vybraných rybářských firem přímo u vody. Máte velikou šanci si tady na tom i povodit rybu. A my jsme i letos přijali pozvání od Jakuba Wagnera. Ahoj, Kubo. Já tě zdravím, ahoj. A rádi bychom vám přiblížili, co je na Katlově novýho a na co se můžete těšit. Já jsem rád, že jste s přívlačovou exibicí opět tady, zase po roce. My taky a děkujeme. Strašně to uteklo, teda je to vždycky neskutečný. Mám pocit, jak kdyby to bylo před pár měsícema, on je to už téměř rok, co je tady novýho. No, já bych byl občas rád, abych si tady sednul na to molo a nic konečně nemusel dělat. Abyste měli dobudováno. My jsme měli dobudováno, protože teď vlastně možná už část bude vidět v průběhu přívlačové exibice. Stavíme tu veliký areál pro rybáře, takže další rok už tady budete mít kompletní zázemí. A budete i ubytování. Včetně ubytování. No a co se týká ryb, tak nemůžeme úplně sloužit, protože dravci se tady chytat nesmí, ale minulý rok se tady chytilo 16 štik metr plus na bojlís, takže těch metrovek je tady už evidentně hodně. Candátů taky při dětském táboře, který jsem tu měl v červenci, tak děti chytali candáty hodně a velmi překvapivě i pěkný vokouny, kolem 50, který jsme sem třeba ale vůbec nedali. A musím sám říct, že se jim tady hodně daří, protože i v minulých ročnících se jich nachytalo opravdu velké množství. No a co se týká Pohanu, kde budete mít taky 2 stanoviště, tak Pohan, tak samozřejmě velcí sumci a záleží to samozřejmě na rukách, na hlavě, na štěstí a i na tom počasí, jak se bude dařit. Na tom počasí, no, je to pravda. Já si myslím, že se máme i letos na co těšit a my se těšíme na vás. Ahoj. Petr, zdar. Registrujte se na www.přívlačovaexibice.cz